To, že kofein před spaním není dobrý nápad, to asi víme všichni. Klasika, prostě dáte si kafe nebo Monster, cokoliv trošku víc na večer a nemůžete prostě usnout. Konzumovat kofein k večeru ale není jenom o tom, že nemůžete potom usnout. Je zatím trošku něco hlubšího. Poločas rozpadu kofeinu je 4 až 6 hodin. Čas je hodně individuální, protože to ovlivňují faktory jako věk, váha a zdraví jater. To znamená, že kofein je ve tvém systému 8 až 12 hodin. To je crazy. Pro tohleto video jsem vycházel hlavně z této metaanalýzy, která koukala na 24 různých studií. A vyšlo z toho to, že kofein ti snižuje hluboký spánek, což je fáze, kde tělo opravuje svaly, produkuje růstový hormon a čistí mozek. Místo toho máš víc lehkého spánku a častěji se probouzíš. Výsledek? Máš horší regeneraci, slabější imunitu, víc únavy a horší výkon další den. Takže když rádi cvičíte, jste studenti, nebo jste ještě v pubertě, kdy rostete, není to dobrý nápad. Pro víc videí prosím like a follow.